V pátek 4. prosince se v tělocvičně základní školy v Kozlovicích konala netradiční mikulářská nadílka pro ty nejmenší. Celou akci s bohatým programem připravili a moderovali žáci vyšších ročníků základní školy. Pro děti bylo nachystáno několik her, jako například tančení z balónky, kde děti museli vydržet tančit míčkem mezi svým čelem a čelem svého tanečního partnera či partnerky. Další hra pro děti byla s názvem Mumie, kde děti měly za úkol co nejrychleji obalit svého spoluhráče do toaletního papíru. Proběhla i pěvecká soutěž, kde odborná porota vyhodnotila tři nejlepší ze tří věkových skupin. Vítězové si odnesli malou sladkou odměnu. Své pěvecké umění předvedl i zboreček pod vedením paní učitelky Kvapilové. S tanečním vystoupením a malou lekcí angličtiny zavítala do Kozlovic i Hannah Montana. Na závěr akce se děti dočkaly. Po chvíli řinčení řetězu za dveřmi trhli do sálu čerti. Mikuláš ovšem učinil řádění čertu přítrž a tak si čerti odnesli jen pár těch opravdu největších zlobivců. Poté již andělé spolu s čerty rozdali všem sladkosti a začala pravá nefalšovaná mikulášská diskotéka, do které se zapojil i sám Mikuláš. Z Kozlovic Petr Macura.